adventní věnce, vánoční svícny a další půvabné dekorace, které v tomto svátečním čase mohou zkrášlit také váš domov, najdete na vánoční výstavě vinařské školy ve Valticích. Její tradice začala už v roce 1996, tehdy ještě v Lednici, kde ji pořádali učitelé se studenty oboru zahradní. Poté se školy sloučily a od té doby výstavu najdete ve Valticích. Poprvé jí zázemí poskytlo Centrum excelence, které bylo otevřeno letos v září. Výstavu zahájilo vedení školy společně se starostou Valtic Pavlem Trojanem. Připojuji se ke slovům díku pana učitele, protože ty výrobky, které tady můžu každým rokem zhlédnout, jsou opravdu nádherné. Takže za město Valtice také děkuji za tady tuto krásnou výstavu. Vánoční výstava vznikla pod šikovnýma rukama Boženy Fialové, Reginy Michalové a Ivy Janíkové. Nacházíme se v nově rekonstruované budově. Budova se nazývá Centrum excelence a má to hlavně sloužit vinařům. Ale máme vlastně tuto místnost k dispozici, kde naše škola vlastně každoročně vytváří vánoční výstavu, takže letos si pořádáme v těchto prostorách prva. Do vánoční výstavy se zapojuje, mohla bych říct, že víceméně celá škola, ale největšími aktéry jsou vlastně mistrové odborného výcviku oboru zahradní a prodavačka květin. Zapojují se i studenti? Samozřejmě, bez studentů by to nešlo. Studenti jsou vlastně hlavní ti, co to vyrobí. My je navádíme, učíme a oni tvoří. Dekorace, které byly také k zakoupení, vytvořila děvčata z oboru prodavačka a zahradník. Rozhodně jim k tomu dopomohly předměty jako vazařství a aranžování. Bude první adventní neděle, takže jsou to tady adventní věnce, pak jsou vánoční svícny a vlastně dekorace i před dům a na domovní dveře. Jak dlouho se taková výstava připravuje? No určitě končíme dušičkovou vazbou a okamžitě připravujeme vánoční. Děvčata, kterých ročníků se zapojili? Je to ročník první, druhý i třetí. Všechny tři ročníky, i ty prvačky, byly letos strašně šikovné, takže můžete se pak podívat, co vytvořili. A jsou to jejich práce, nebylo to vytvořeno ve škole, ale donesli i z domova už potom výrobky. Výstava je také příjemnou adventní příležitostí pro absolventy. Přijít se podívat a zavzpomínat si na školu. A jak nám prozradila Božena Fialová, mnozí tak opravdu činí. Teď už je ale na místě, abychom vám představili ty, které dekorace vyrobili. Já jsem v druhém ročníku a jsem na oboru prodavačce a přihlásila jsem se, protože mě baví vlastně tvořit a vyrábět nějaké věci. Škola je úžasná, tak jako dobrý kolektiv a učitelé dobře to naučí. Jak jste připravovali vánoční výstavu, co jste všechno dělali? My zahradníci jsme vlastně vytvářeli korpusy vlastně na věnce z větviček a potom různé vypícháváme kytky, které se dávají potom na hrob, ty tady byly taky. Vernisáž zpříjemnila cymbálová muzika Kapuráci. S kapelou si zahráli také tři studenti vinařské školy, kteří s nimi čas od času vystupují. Zazněly tu nejen koledy, ale také hity od Metallica či Glena Hansarda.